Ahoj, jmenuji se Jakub Chomát a mám pocit, že ta dnešní doba více než kdy jindy potřebuje hrdiny. Hrdiny svých vlastních životů. A já bych vás dneska chtěl inspirovat k tomu se jako vlastně zamyslet a možná zastavit nad tím, jaký život máte, jak ho žijete, čím trávíte svůj čas, kam ho investujete, do jakých aktivit a jestli vám to dává smysl v kontextu toho celého, co se děje. Chtěl bych dneska otevřít trochu víc svůj životní příběh a moji cestu k Wim metodě, která mi za posledních pět let můj život dramaticky proměnila směrem k životu, který je dneska, řekl bych, vědomější, hlubší, rozhodně upřímnější, veselější, vědomější práce s energie svojí i, i lidí, se kterými spolupracuju. V nějaký moment jsem spojil své jméno s Wim metodou a těch pojítek je celá řada, a já si dovolím tady přičít vám pár řádek z knihy, kde jsem, kniho Vimhov metodě, Cesta ledového muže, kde jsem měl tu příležitost vlastně nějakým způsobem pozdílet svůj životní příběh, který je hodně spojený s mojí ženou. A pro mě jako Vimhov a Wimhof metoda je spojená s životním příběhem jeho bývalé ženy, která se za sebe vraždila, tak moje linka k Vimhov metodě je taky skrze můj partnerku, můj životní partnerku, si to fakt takhle dovolím říct. Martinu, se kterou máme tři krásné děti. Když jsem se poprvé setkal s tématem otužování a se jménem Wim Hof, býval jsem hodně zimomřivý. Viděl jsem nějakého blázna, který se noří pokrk krk do ledu. Přišlo mi to šílené. Ale zároveň jsem jim byl záhadně fascinován. Tehdy jsem chodíval do práce, zabalen do tlusté, bundy, auto se sedačkou jsem si vyhříval záda a bedra, jak to šlo. A chladu jsem se vyhýbal mocně, jak nejlépe to šlo. Důležité pro mě bylo pohodlí. Tohle jsou první věty toho mého životního příběhu a mojí cesty, která se propojila s ledovým mužem. Děkuji moc za tuhle tu příležitost, kterou jsem dostal a chci vás taky k tomu pozvat. Moje žena, podobně jako Vima Hofa žena prožívala deprese a úzkostní stavy po narození naší dcery. Dokonce byla ve fázi, kdy měla vybraný místa sloupy na silnici, kam to chtěla poslat s autem. Naštěstí to tak neskončilo. A díky práci sama se sebou, sebeuvědomováním, a chce si mi říct i podpoře blízkých, se s tím vypořádala. Je to pro mě velká inspirace, že jakákoliv a utvrzení, nejen ze strany Vymahofa, ale někoho, kdo je pro mě tak blízký, jako je moje žena, že je možný, kde jaký těžkosti a neduhy, který nám ten náš život servíruje, překonat. A má smysl investovat čas a energii do toho se sebe uvědomovat. A tím růst jako člověk, jako zvíře, jako možná zastáváte různé role doma a v práci, tak v těchto těch rolích prostě růst a zrát. A možná to přichází s nějakým věkem, ale to není až tak podstatný, bez ohledu na to, jak, jak starý nebo mladý jste, nebo se cítíte být. Chci vás pozvat k tomu na tom pracovat. Já sám jsem leta letoucí si sebe ubližoval v různých formách. Ať už to byl vrcholový sport, který jsem jako každý jiný sportovec dělal na hraně, neposlouchal svoje zdraví a řešil jsem bolestivé věci i balginem a přesto jsem to rval na tu sílu. Nebo jsem si pak sebe ubližoval v korporátním prostředí, kde jsem Šplhal kariérním žebříčkem a byl jsem větší a hustší manažer každým rokem, s lepším větším budgetem a rádoby statusem. Ale uvnitř jsem byl hodně prázdný člověk. Žil jsem život, kterýmu by se dalo říct, život v KZP, neboli přežíval jsem tak nějak od neděle do neděle, protože KZP je zkrátka pro konečný zase pátek, anebo kurva zase pondělí. Všímal jsem si že velná většina mých kamarádů žije podobným režimem. Spoří na jednu druhou hypotéku, řeší provozní oblasti svého života, vlastně vydělává na složenky a vyměníme čas za prachy, slovy klasika, aby si mohli koupit věci, které nepotřebují. A možná dnešní doba je ta nejlepší možná, která ukazuje, že tahle cesta prostě není funkční. Není dlouhodobě udržitelná pro nás jako lidstvo ani pro tuhle planetu. A tak vás chci pozvat k tomu, abyste se začali sebe uvědomovat, a pokud praktikujete Wim metodu, nebo jakoukoliv jinou metodu, tak šli o kousek dál, využili tu příležitost, kterou naše mysl a naše tělo umožňuje. Vimhov metoda není jenom o tužování, a myslím, že už potom byly napsané stohy knih a sestříhané tuny videomateriálu, včetně pořadu ke štěstí na ČT1. Můžete schlídnout ve videoarchivu, kde jsem já i Martina sdíleli svůj příběh a o tom, jak my vnímáme a pracujeme s Wim metodou. Je to zároveň příležitost a jednoduchý nástroj, který tady je tisíce let před Vimem Hofem, který nám dává možnost se víc spojit sami se sebou a přestat dělat věci, kterými si sebe ubližujeme, sobě nebo druhým, narovnali si vztah sami k sobě a žili vědomější a plnější život. Protože když to začneme dělat, tak nejenže že se promění náš vlastní život směrem jako k větší spokojenosti, jakkoliv to může znít jako kliše, do větší hojnosti, tak ale zároveň budeme měnit i život lidí kolem nás. Budeme zářit úplně jinou energii, než jsme zářili a budeme on ovlivňovat a inspirovat další a další lidi k té proměně, která začíná u nás. Přeju vám mnoho štěstí, přeju vám energii na tyhle ty změny a pokud se rozhodnete, že já, případně moje žena, bychom vám mohli být v tom průvodci, možná iniciátory téhle změny budeme moc rádi. A pokud využijete nějakoukoliv jinou dostupnou metodu na tomhle světě a začnete tu cestu sebeubědování, budu moc, moc rád. Přeju vám hodně štěstí. Mějte se fajn.